nic, vyberte si, já Vyberte. dávám tři RK, tři. Tak to můžu vidět, co to je, se tam máš to. A to je ono. Já bych to normálně profrčel jako vždycky tady. Nekate. To je tak že nějak, no. Já tak Cody, tak vám ten damage setup a já vezmu ten spotovací. Já beru damage, jako já tam mám damage a damage a optiku tam hraju, no. Tak počkej, ať to jeden Ember veme tady tudy, ne? A může je tady kráje dozad. Tak si, to s tím Ebrem jako nemusíš úplně to s tím Ebrem. To se no, ježiš, zvyk, tím... no. O. Piče dva jako RG, jeho autíčko, ty jo, tady drandí, ty jo. 46, ale se podělám. Ty debile, ty debile. Aha, jejda. Ty debile. No tak what? Oni nevědějí, co se stane ještě. Přepadněte na toho čífa. Přepadněte toho čífa a to je STBčko. S těma ebrama, vole, pojďme oxidovat do kepu. Zabijte to čífa. Já ho trefil v letu, kámo. A pokračujte dál, vole. Mě dal pěstí klávesnice, kdyby se mi tohle stalo. No toho čífa bych... S těma ebrama musíme teď oxidovat na dekepu. Já jsem dostal dvě rány zbytečný, protože ty ono mi to já jsem dostal dvě STBčko, vole, protože jsem se... protože. To mi to laglo, jak jsem tam měl. STBčko na pásu. Hele, trefím. A pojďte, vole, pojďte, ale musíte jet, pojďte, musíte jet do dekep, kepu. Toho ebra. Já jedu pro to... To jsou ti ebři, ne? Já jedu pro to STBčko, já svítím, jak když pěknu, tak mě zabiju. Dekep, jeden. Čip 260, zkusím další, tady je. Zkusím jí. Zkusím jí dekepnout. Já uhraju z toho, jo, Filona, ne, ty vole. Já, mám tebe, mám další. Já ho hraju. Hraju. Máte to vydekepovaný, boys. Máte dekepy. A to čífa si tam uhrajte a musíme už hrát jo, do toho kepu. Lipo uhraje. A už pojďme vole, APčkama už je, pojďme brát vole. Pozor, kouře pak učinu. Do vany. Teda 907. Chlapi, sem. 260. Sem pozornost. No 907 vystřelená. Uhraješ si ho? Já tam amunice. No jo, ti zbývá, že? Chlapi, kupuju čas. 907, vole, já jdu přesilovat ty tanky. Trek. Ať tady chlapci nemají takové... Dopnu to 260, dopnu, no brně, dopnu. Takový hrozníky, ona mě, ona mě bouncla. Tík, 5 kilo, tík 5 kilo, kdo může? Má zápal. Ten ještě zahodí, kal. Ono to vyšlo. Na treku. Když ty tak random. Nejnovější setupy hrajem, tím lepší winrate má. Kudy! Pak půl zásobníky, nejlíp pár. To ne, ty zásobníky takový. Ty máte zásobník, no, no, vyhrajem. At this point vyhrajem cokoliv, vole, už. Hele, jako Cody, víš, jak jste narazili na ty 4 PDBčka? Já vím, ale oni to mají, nice. Ale oni to mají našprtaný. Boj se, já bych to neměnil. Já bych to neměnil asi tak nějak, no. Hele, nechceme to teďka Cody udělat úplně v obrátce, jako to dělali, že oni to přeli tudy má, že to přejížděli někdo. Počkej, já něco načetlej. Jo, sorry. Jel, halu. Máme Elhalu, jsme na tý... Horní bázi. Že je to, že jak to přijde ty týmy z té druhé strany z té vesnice, já by, že jo? Jeďte normálně heavy flank. A my přejedeme tu dma a nafrčíme jim to jo. Dozad. Jo, určitě. Já si vezmu za spotovací setup a koudy ty svým DPMkovi. Já jo, si mám. Se navzájem doplňujem prostě. Já beru DPM. Jestli to já si příští hru bych si vzal Ebra, jo? Ať si na něm odejdu ten násobek. Ne. Jo, tři Ebři, no tak to už nevím, no. Jestli bude fungovat, to už můžeme vzít 7 ebru rovnou. Nemám ebra, ale mám testovku, neboj se. Nemám ani jednoho, takže. No, hele, 1.27, ale bude. Kam jedou? Dívejte, mají heavinu. Koudy, zdrhej. 2.27 můžete střílet. Dobrý, musíme zmizet, vole, s těma ebramáty. Aha, je. Kámo, dobrý, čum, co prostě hrajou zas, vole. Dobrý, můžem skočit tady, na tady s těma heavinama, vole, musíte tady opatrně hrát, rádi, vole. Trolu, oni mají všechno, vole, tady vyházený. My máme heavy flank, vole, clear. Dobrý. Jenomže Ebr má kolečka, víš to, takže prostě neprobíjejí. Ty to CSA, tohle to mi nejží, to musíme, tohle s to, vole, pojďme hrát, tohle s to, takhle pojďme hrát tady zádem. Přejďte ten heavy flank. Pojďte hrát, ale musíte to hrát zádem, vole, tady dostanete nákyp jak debil, musíte jet, vole, zádem. Koudy, už mi to došlo. Furt tam je ta 780, vole, nějaký tanky, že jo, furt, vole,
Když tam najdete, vystřelí to Amexo, tak já mu naletím dozad. A najebu mu taky. Lepečko. Pojďme, musíme jet, ale musíme prostě přes ně. Tady přes tyhle ty tanky musíme jet. Tepečko. Na treku! Vysvačte ho! Vysvačte to tepečko, vole, my s těma Ebrama, vole, budem zas... Pojďme si zkusit to rožnout tohle z toho, vole. Jo, jeď, zkus. Ať pro ty kluky, vole, máme, vole. A tady vás, vole, už vytáhli, musíte zas, vole, dozadu, musíte zas, vole, zádem hrát. Ať vás netahají do těch medek. Je to Niku? Kongo vidí nahoru, Kongo one shot. Dobrý jo, a ještě skoro. Jo, na AMXo nám jede dozad, asi. To, ne, to nevyškrábe tak rychle. Já skočím pro to Kongo. Ne, nemusíš. Dobrý. Já nemám view range, ale na tu vlastně sedmičku. Ne. Klidu, 40 sekund, já to... Už ho netrefím. My tady v tak, vole, seběhneme, vole. 780 okay. Svítí. Já ho netrefím, Tondo. Dej. Jedu AMXo. CSO, CSO, CSO! CSO, bacha, vole, to AMXo si tam hrajte. Já polechtám tu 780. Aha, mi to střílí do země. Já moc jako prostor, no. To AMXo teďka doby. Já jsem vystřelený, já už tam nejsem dávno. To AMXo? Dekem. Dva v capu. Tam mají ty metka. Oni mají... Vy musíte přijet to AMXo. Já trefím dělo! Ježišmarja. Dobrá. 780 metrů. Hej, můžeme to dělo přestat trolit. To je zase, vole, tam trvalo, vole, dopnout ty tanky. My jsme prostě nedopnuli, vole, to AMX. Já jdu tu CSO dozadu. No konečně, ty vole. Já, počkej, já tady zkusím hrát tohle. Dobrá rána na tu 27, je na ránu. Já zkusím, vole, jo, tady jsem asi mrtvej, ale... Tom dojeď. Jo, myslím, dojeď, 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 dojeď. Musíte ho vyjet, prostě. Ta 780 furt stojí tady, vole. 95. Už já mám depresi zrovna. Já už tam jedu, pod jsem to ještě zkou, ne, tink než dobrý, říkám, nej. Že budeme ale se zbavit tyhle toho CS. To už je vtip, ne? CSO. Jo, tam letí. Bude to mysnu, pěkně. Vynebl, oh, actually? Actually, vynebl. Fílovo patrně s tím píkem, vole. Ježišimaria. Ty tam nejsem. Že já budu dýgat. 780 píkuje, bacha. Já, mě nefunguje dělo tuhle hru prostě. Přistřelená, kritičák. To E6 jede, koudy, bacha, jede E6 po tobě. Ty píčo, já jsem, vole, píče, vole. Pojď, tak pojďte tu E6. Pomož s tou E6. Teď já už jedu. Nice, ty píčo. Schoř, prosím, schoř, nice, super. Koudy despotní se, odjeďte všichni do píče. Hrajte. Ty zůstaň v té roklině, Fildo. Já zůstanu. Ty se despotní obě to nějak turma. Je to nějak začíná bavit. Já se pokusím, vole. No tam ještě ani píkovat nebudu. Fildo, žere. Pojď. Ty vole, 390. To je prostě... Mně nefunguje dělo prostě. Ty vole, ne! Že mi to prohráme moje dělo prostě, já jsem minul asi 10 ráno. Tohle tinkneš, neprobiješ. Dobrý, kou. Dobrý, to uhrajete. Je to přistřelené. Tom dozaječ. Nebo nabiješ dřív jak on? Pěkně. Yes, ty píčo, no zapálí. Dobrý. Vy to už může koudy teď. Koudy, teď musí koudy. Dobrý, čas. Klidu. Tondo v klidu, čas. To si uhrajete, on tě nevyjede, že jo? Nemůže, no. Hele, mně přijde, že když děláme i ty troll setupy, tak vole se i víc zapaluje, takový nepíčově. Jo. Je to prostě... Tak nějak, no. Týpek je tak hod... Týpek bude čumět určitě na mě, bude čumět podle mě celou dobu. Ne, no, on se bude dívat na toho Ebra, jako. Si myslím spíš, dávej si pozor, jak to budeš píkovat. Že to tam napíkovat, tě. Ale tady u mě, tady dole. Jo, já vím. Viděl jsem ten drop toho stromu. Tak já si to pokusím obět a on bude si čekat jo, mě. Jo, najď sám. Na tom Ebra. Dole, svítí. Yes. Pěkně. Ty píč, to jsem neviděl. Ty kokos. A já mám 5. Aha. Pořád u kluci. Neviděl. To je můj jednomarkový Ebr, vole. Kam tak to dne? No tak on už je konec, vole, jako možná tak ještě jednu hru si hned dám. No 54, no.
jsou full přeskope. Teď máme aspoň dekipovací setup, ty vole, než tam najedou zas. Prostě objedeš celou mapu, tyhle, kudy tady turuješ. Jako my to můžeme říct, jestli to chcete rushovat, tak to už jde vzít tady tudy, no. Ne, nemusíme to rushovat. Mám domí zrovna chiefy. Jako nevím. Musím přejet ten hill. Já bych to dal přes kopec, mám. Jo, rychle přes kopec, já projedu. Hele, pojďte, normálně si hrajte tohlensto. Já to jdu hrát, já zkusím agro spot. Sedma? Tu sedmičku můžete vysvačit. Co to zase je? To je rush do kepu. To je jedna sedmička, dobře, 1700. To není rush do kepu, to je rush na ten prostředek, vole. Hoši, pojďme se už moveovat, aspoň tři tanky. Aha, pojďme dostat kolesem. Tam jedu. Ano, ty vole, kolik, ty píčo, kolik jich tu je už? Oni jsou tady přede mnou prostě. Co to je, what the fuck? Zas ve 20, vole, lidech, vole. Kudy? No. Pojďme. To co je, co mě pojďme jede. Pojďme se stáhnout, Matthew, vole, pojďme se z toho kopce vypařit, vole. Hej, ser to na hill. Pojďme se natlačit klidně sem, vole, s nějakýma těma tankama. Jo. Jako ty sedmičky a ta E5ka tady jsou jim úplně k hovnu, jako jim chybí ještě jeden tank, ale my s těma Ebrama, vole, můžeme teď hrát třeba odsaď a můžeme krájet ty sedmičky do boku. Jdem si je najet úplně na druhou stranu, Cody. A nebo tam si můžeme najet. Oni, máme to free, oni mi chtěli heal, tak ať mají heal, my se vezmeme zbytek mapy. Prostě nestřílej, dokud nebudeme mít 100% probití za tady. 340 má něco, nějaký účko, něco jako jo. Teďka třeba můžeme za chvilku E5ku, když už střelíme zaraz, má minus 800. Sedí to tady někde. Můžem Cody? Co? Zastavuju. TVPčko. Můžu? Počkej, je točený. Počkej, máš se otočit. Jo, přesně. Teď. Pěkně. Akorát já jsem se možná spotl. Kurva, jsem kokot. Miss, je sedmička, tě mi ta E5ka je kokot. Pičo, tady pozor. Tady je blázen na konci mapy. Dobrý, v pohodě. Na konci mapy, prej. Ten magor, vole. Ech jo. Tak ty je svrka, tam ležíš v bažině, chápeš? Jen tak, for fun, jo, prostě se rochní. No, tam prostě, třeba, jak prchní tam sedí, to. Já actually, Timo, počkej, já to naspotím a ty to střílej. Jakoby mimo jejich spotting range. TVPčko se někam může. Za 700 na kopci. Já tapuju hita. CSO? Prošla. Bacha, to CSO tam máte. Kora byl za 400. To je pětka na tu ránu, to je to provokuje. Oni jakoby, jestli by chtěli vyhrát, tak nás musí okamžitě přejet. Ale bojí se. Se divím, že se bude, když mě nejvíc smrdá ta E4, vole. To, no, já teoreticky můžu tu... Ta E5 za 120? Já bych se mohl stáhnout, hele, já se stáhnu trošku, no, když to mám zpátky, já zkusím dopnout tu E5-ku. Přijíždějí ty sedmičky, no, oni jedou na mě. Dobrý, chill, máte tam tu hloubku, jak jsme si to říkali, vole. Hlavně tady mám další tři tanky vedle sebe. Mě ty moje hity, vole, lítají kam chtějí, vole, jako já teoreticky přemýšlím, že bych mohl nabít i hečka, vole. Na treku. Já nabím hečko, drž mi ho na spotu, já nabím hečko. Jisturka už nás jede bokem. 27. Ty jsou trochu háčka, jo? Ty háčka s tou trou, no, jednou uberou 10 a pak třeba 200 úplně v klidu, no. Je stvrku bokem, jde? To můžete zapálit tím háčkem, když ho neprobijete. Pozor, už jde TVPčko z drahy. TVPčko, tak to je sranda, no. Reálně, teďka hratelný to CS. A rozsvítil jsem se. Přesně tak, teď je... Počkej, teďka musíme hrát tu druhou stranu. Tam dostane... Heaviny, pojďte vyjet ES7. Jeďte tu dma. Pojďte hrát. Nebo já nevím, počkej, možná. No, počkejte. Oni mají tu 27 na tom hillu, vole, co má ránej, vole. To no, je risky jak debil. Tady máme jeden tak. Počkej, ale tam teoreticky je možný. Tak Ebři tam můžou jít se mnou. Ten hill? Hrát ten hill? Karel se může rozjet, může chytnout ránu a já se můžu, ale tady a kluci musí podržet to CSO dole. A my tu 27 tam vysvačíme, když Karel jako nakoupí nějakou ránu. Ale jo, rychle než na to EBčku přijde dozad, jo? Rychle než ty dva tanky to zrotujou k nám. Jo. No už mě tady vol střílí to EBčko do prdele.
A nebo hrát to TVPčko. Nebo můžeme hrát to TVPčko. Třeba Hebrama. Já nevím kde je. Když doby ho střelí, on ani neví odkaď, tak je to těžký. On je furt teďko někde třeba tady. Dobrý, tak... To dělá hodně. Ty vole, dobré, Karel, ty se tam udržíte na tom kopci, vole, a my zkusíme zvačit to... Tady jsou. Máte rány? Nemám vykreslovačku. Máme rány? Nevidím. Já jo, ale ty pičo, tahle se rána mi zaplachtila, kde byl. Dobrý. Musíme zabavit tu 277 na tom hillu, což je, a ty kluci musí hrát ty sedmičky. Teď musíte hrát ty sedmičky. Musíte je prostě přejet. To nějak dáte. Hej, kdy můžeme jít dole, tady tou vodou a najedeme jim dozad. CSO. Yes, sir. Sedem na to CSO, Filo. To CSO. To CSO je bejte, vole. Nebo můžeme hrát to CSO, nebo můžeme hrát to CSO, vole. Tak hrajte CSO. Já jim jdu pomoci. Už jsem u sedmiček. Ty vole, tak to je v piči, já jsem se spotl. To CSO dostalo jednu, on střílí ty heavy. 12. Mě cinknul. Já se vám snažím na to CSO. 17. To CSO jsem zabavil. A nabijím hečko, na ten anus. Chytej. Just před hečkem. Ty vole, Kájo, sorry, vole, máš tady. Už. Já jedu dingru. Ne, Kája, dostal medaile. Mě brousí TVPčko, vole, dozad, ty píčo. Já jdu druhou stranu. Já jsem v hovnech, ale máte to, vole, to 277 na ránu, to CS, tady jsou, to je tam... Tady jsou TVPčko, někde tady, no. IS-4 a TVPčko jsou už tady... Teoreticky, vole, dobře, výborně. Máte tam Já udělám to, co udělal Pepík, vole, na tu 277. Doby, dostaň se jenom k tomu kameni. No, jasně. CSO, one shot. Nice. Dobře, Matthew. Já to naspoňuji, teď chci hrát. Borci, pojďte se grupnout nějakou, vole, ať máte rány. A to TV odkaď je tady někde. Tady. Ještěčka je tam někde v tom žlabu. Je čtyřka. Nevidím. Koldy. Vydrž, Ferdem, ještě dohráváme. TVPčko. No TVPčko sfarmněte. Na rám. Já ho netrefím. Nevidím. Já ho zabiju. Já mám 3000 damage, vole, skoro. Ještěčka, vidí někdo? Dobře dostala. Sing. Je vystřelená. Jo. Vystřelená. To neprobuju. Ale on má rychlej reload. Tybo, bacha na to. Nevím, co řekl. Neprobuju do boku věže, sorry. Hele, frér, jako tu věž neotáčí. Já budu střílet do té mrtvoly tam. Hečko si klidně nabij, Timo. Na pásu. Hečko a tu nádrž tref. To je heat. No, ten heat netrefí, no. Já to seru na Hečka, to já nemůžu prostě trefit tu čtyřku. Já je otočený na mě. Nice. Já se poučiju, kámo, tahle taktika je crazy. Tleskám. Ještě Ebr Power, vole, funguje. Aplaus pro retardceta. Hoši, já to seru, ty vole. Na co potřebuješ taktiky, nejlepší taky, když tam můžeš dělat dva... Ty vole, už jen co můžu, už... Jako jo, no. Ty highlighty z tohohle toho dnu na manévr, jak bylo zajímavý, no. Ty pičo, já jsem lívnul od řadu, milem. Nevadí, už je stejně po. Konec. Já mám na tom, ale podívej se, ty dostaneš malinu a podívej se na ty ebry. Je to možný? Jako je to možný, protože jak nebyl reset, tak jsme prostě dostávali už jako skoro kilo bodů za výhru. Ty jo, 14 tisíc. Vím, že teď už bohužel reset být musí. Ještě jednu výhru bych tam dal potom. Protože jsme o jednu výhru od 8. Já se domluvím s Ferdem, že třeba bychom ještě zítra zkusili hrát půl hodiny. A pak reset. Máme 17. fázi, chybí nám jedna výhra a pak za výhru bude 105 bodů. Počkej, Kocek má teďka... Kocek má 10 000 bodů a je na 8 000 pozice. A vidíš, to je ono, že se jeden den prostě neudělal reset, vole. Jeden den se neudělal reset. Kocek má pozici 8600, zaplo 8800. V neděli se ještě hraje. Fert má 9000, jo? Sobota, neděle ještě. Dáme 2500 bodů za dva dny. Tak ten se je hodně lucky. Ty pičo. To by se smělo resetovat. Je to reálný. Je to reálný. On nesmělo by se resetovat. Upřímně, jestli budeme dělat tyhle ty retard setupy,
Tak tomu věřím. Ale to